Kámo, to je kokotina, fakt ten Wukong. Co to je? Hej, kámo, já jsem to měl zabát, měl jsem to zabanovat, ale to můžeš říkat už na začátku. Mám, ale. Mádám. To jsi to vzal? Proč prohrávaj naši, bože, já tady dostávám. Ten... A to normálně mám věřit. Blbeček. Tu pinku, jak tady mám blbec. Obrat! Aha, blbá rybeno. Ale vím, že je mrtvej, daj ten kokot! Ne. Mi dal grom, sám. Nice. Prohráváme? Tak to jdu zakročit. Zakroč, jo, zaskoč, zakroč, tak. Tak ten je můj. Ne! To všichni berou revenge, to není dobrý. Pomoc? Možná? Ne, ne. Kámo, ten Vladimír má furt level 1. Nechápeš to, Vladimír má level 1. Pak si ho zbrácho. Jdem. Jo. Aha, jasně. Dík. Ne, proč jsi šel dopředu? Sorry, lag. Nice! Ale jako, teď dám jedna za jedna úplně každý hod. Wow, ty mechaniky, ne? Unlucky. Jdeme do ní! Lol, já mám zase first blood, fuck shoot. Jak to hele, věřil, ne? Věřil, hele, věřil. Věřil. Pohodovej. Dobře jsem vychytal, ne?